Ahoj dámy a pánové, já vás vítám na svém kanále u natáčení série Let's Play ve hře Valheim. Ten, kdo mě nezná, určitě dejte odběr anebo like. Ten, kdo samozřejmě zná, tak určitě vidíte, že po dlouhé době, po dlouhotánské odmlce, kdy jsme si dali od Valheimu trošku větší pauzu díky mým ještě ostatním hrám, které jsem k dispozici měl na natáčení. Z toho malinko sešlo, protože hrál jsem na konkrétním jednom serveru, Minecraft serveru, a snažili jsme se ho s jednou dobrou bandičkou trošku rozpohybovat, ale nakonec se nám to úplně nepodařilo. Nebylo nás na to dostatečné množství, aby jsme to dali dohromady, a proto jsme ten server zrušili, už se na něho nemůžete ani přihlásit, a to z toho důvodu, že jsme tam měli spoustu chyb, které nešly opravit. K tomu bych se chtěl ještě tady navázat, pokud byste někdo věděli o nějakém Minecraft serveru, který by k dispozici byl, nějaký nemoc starý, kde bychom si mohli získat i nějaké achievementy a tak dále, a nebylo to úplně už 8 roků starý server, kdy bychom nemohli absolutně nic dohnat, tak mi dejte vědět do komentářů, napište mi a určitě se na to podívám, protože nějakou takovou sérii natočit určitě budeme chtít. Teď už ale zpátky k Valheimu a jenom proč dlouho jsem nenatáčel. Taky proto, že jsme se dozvěděli, že ve Valheimu přijde nový update 1.0, kde biome Deep North bude veliký, asi zhruba jako 2 dosavadní biomy, co se týče věcí, co se týče velikosti a tak dále, takže bude to velice zajímavé. Tento update přijde na začátku září, a to konkrétně 9.9. Má to být nejlepší update zatím, co tady jakoby vývojáři udělali, a bude to fakt obrovský, takže na to se určitě můžeme těšit. Já, když jsem začal natáčet tuhletu sérii, tak jsem myslel, že to právě přesně takhle vyjde, že přijde update a my pěkně dotočíme tady sérii, kdy porazíme bosse číslo 7 v Ashlandech a právě se přemístíme tak akorát zrovna na ten Deep North. S tím je ale spjatý to, že vývojáři nedoporučujou úplně dělat na stávajícím světě. Doporučují založit úplně nový svět a projít si ho od začátku. Já mám nápady 2, a to takový, že samozřejmě ten svět si uložíme a zkusíme v něm pokračovat na ten Deep North. A to z toho důvodu, že máme tady spoustu surovin, spoustu materiálů, úplně něco jsme už tady postavili a nechce se mi to stavět od začátku, tak přemýšlím, že bychom tu sérii zkusili dotočit tím způsobem, že bychom se přemístili i na ten Deep North a tam bychom viděli teda, jestli bychom přicházeli o spoustu nějakých materiálů, nebo jestli bychom přišli o spoustu nějakých achievementů, které by byly pro nás důležité, tak bychom tu sérii ukončili a zkusili bychom pokračovat v tom novém světě nějakým způsobem, kde bychom měli spoustu věcí odemčených už daleko dříve. Říkají právě, že spoustu věcí v tom updateu můžete získat už i když porazíte třeba bosse číslo 3, 4, a z toho důvodu oni doporučují právě jakoby začít ten nový svět, protože my se takhle budeme muset k těm bossům asi vracet a budeme je muset znova porazit, což by mi asi úplně nevadilo. Spíš by mi vadilo, že nedostanu nějaké suroviny, jo, nebo nějaké zbraně, které prostě by pro mě byly třeba ne stěžejní, ale třeba by se mi mohly líbit a určitě bych pro ně uplatnil nějakou věc a určitě by mi mohly chybět, takže uvidíme, ale říkám, série stále pokračuje. Jedeme dál, máme tady spoustu věcí, něco jsem dělal za kamerou, abych se připravil na tady ten díl a abyste viděli nějaký pokroky. Jeden z těch pokroků je, že už jsem konečně tady založil slavnostní hostinu.
Je tady celý pečený kanec, do toho jsou tady ty piknikové koláče z planin. Dá se to docela jednoduše tady pokládat. Už jsem přišel na to, jak se to dělá, docela jsem se s tím natrápil. Pořád jsem nemohl přijít na to, proč mi to nejde, kde se stala chyba a tak dále. Takže toť je tady jedna změna. A další změna, tu uvidíte, až se vyspím, protože máme tady noc a já bych potřeboval ještě pár věcí ukázat za světla. Tak, v prvé řadě si tady musím ještě udělat nějaký jídlo. Jak říkám, dlouho jsem tady nebyl. Záležitosti byly úplně někde jinde a popravdě už jsem úplně pozapomínal, kde všechno, co mám. A dlouho mi trvalo, než jsem se připravil tady na tenhle díl. Jak vidíte už tady nahoře, tak už jsem si obstaral i nějaký ohňokovový věci. Mám tam někde i ten ohňokovový meč a tak dále, takže spoustu nového materiálu samozřejmě máme taky. Jo, já jsem teďka právě zjistil, že mám nějaký velký nedostatek jídla, tak ještě tady narychlo něco dotvářím, protože jsem se za kamerou právě věnoval jedné věci tady a ta mi zabrala spoustu času. A já jsem nevěnoval právě pozornost vůbec tomu, kolik tady jsem toho spořádal, snědl a kolik jsem si toho nechal uloženýho. Dost mi sežralo i ta hostina tam, ty věci. Ale teď už se můžeme jít podívat teda na změnu. Tady okolo jsem už celou věc vydláždil. Tady je třeba ještě sdělat tyhle ty stohy toho dřeva a umístit to do beden. Támhle jsem se rozhodl, že tu maškarádu necháme a necháme si tam i nějaké mlýny, protože tady mi tolik nepřekážejí, jak tady v tom vnitrobloku. Ale největší změna teda je tady. Vršek už je zastřešený a celá ta část, kdy jsme tady měli tu střížku, která nebyla zastřešená, bylo tam jenom podlaha, byl tam ten generátor přece a dost nám to tam jakoby hyzdilo, takže už jsem to tady takhle zastřešil. Udělal jsem to už i tou lepší střechou. Tady jsem udělal takhle bránu. A co je vevnitř? Vevnitř je něco, co mi hrozně chybělo a co už potřebovalo určitě nějaký upgrade. A to teda palírna. Jo, tady prostě potřebuju spoustu teďka těch potek a jako s těma 3 sudama, které jsem tam měl, jsem absolutně nevycházel, takže jsem to tady takhle zdvojnásobil. Dal jsem si tady na tom úplně jakoby ne, že záležet, ale přemýšlel jsem nad tím, jak to tady uděláme, co tady bude a tak dále. Tak tohle je jedna změna. Tady samozřejmě jsem utrácel hodně a udělal jsem tady dveře z popelavého dřeva. Dost mi zabralo času to tady srovnat vlastně, protože ta budova nebyla úplně jakoby rovná. Takže jsem přemýšlel, jak to všechno udělám tady, ale nakonec jsem to nějak zvládnul. Ale to, co jsem slíbil v předchozích dílech, tak to jsem taky splnil. Tady dodělal jsem celý ten ochos, celou tu hradbu, už kolem skoro celého našeho obydlí tady. Není to nic moc, ještě není to úplně bytelné, není to hnaný do nějaké extrémní výšky, ale dá se to poměrně stavět vysoko ještě celé, protože tady pod těma kostkama všude, tak je vlastně zemina. Tím pádem tady vidíte, že to je v modrém a že to není v zeleném, což znamená, že leží to na zemi.
a to znamená, že můžeme stavět tady do daleko větší výšky. Jo, tady už vidíte, že tohle je v zeleným, tak tohle už na zemíně nestojí, ale tohle je v modrým. Takže tady se můžou stavět ještě kdejaký hradby a nějaký výšky, nějaký podpěry a tak dále. Celý je to obehnaný až tady takhle kolem těch divočáků. A to z toho důvodu, že mám v plánu rozšiřovat i tamhle ten slepičinec, takže budeme rušit asi jedno z těch políček a budeme to rozšiřovat, budeme to chtít asi větší. Přemýšlel jsem, že zrušíme asi tohleto a rozšíříme ten slepičinec tady. Tady jak je to malé, tak se mi tam právě blbě chodí mezi těma slepicema a blbě se mi tam sbírají ty vajíčka. Takže to tak jediná změna, která tady proběhla. Říkám, dělal jsem to za kamerou tak jenom, abych vás trošičku ohromil tím, že jsem tady přemýšlel nad dalším dílem po dlouhé a dlouhé době. Ale nicméně, my se vrátíme k informacím ohledně updateu 1.0. To, co nás čeká 9.9., je, že po spuštění tohohle data, tak vás čeká na začátku hry velké intro, kde bude asi nějak představena ta zimní říše. Co se týče toho Deep Northu, tak bude tam spousta novinek. Nevím, jestli si na všechno vzpomenu, ale vím, že co se týče sněhu a ledu, tak to bude mít velkou spjatost s celým tím biomem. Budou se dát stavět z ledu různý bloky. Dá se přímo pod tím ledem i plavat, když budete mít led na vodě, tak může se i podplavat a tak dále. Co se týče toho updateu, kdybyste začali jakoby úplně novou hru, nový svět, tak jsou ty původní biomy, jako je třeba tady louky a nebo černý les, tak jsou tam malé změny a to už poznáte právě i tehdy. Jo? V těch malých biomech, těch počátečních biomech to už poznáte, že ta verze 1.0 už vám fachá. Tady určitě nic neuvidíme. Tady už máme vlastně za prvé vykreslenou tu mapu, tím pádem tam už na ní nejde nic změnit. Otázka je, jestli půjdu třeba, když bude Meadows, dejme tomu tady, a ta mapa tady není vykreslená, jestli se mi tam zobrazí něco, co je spjatýho s updatem 1.0. To mi je velkou záhadou. Jestli to tak bude, protože pokud třeba vy půjdete po updateu 1.0 do Meadows, které jsou někde tady poblíž, tak můžete natrefit právě třeba na část lesa, kdy jsou jenom břízy, jo? Což je teda super věc, protože jestli si pamatujete, v jednom díle jsme tady řešili, že jsme tady vysekali skoro všude kolem břízy a nám vypadlo strašně málo semínek, jo? Takže všude, kde chodím teďka po planinách, tak sekám právě břízy, protože tady už jich mám málo. Tady v tom okolí, jako jestli napočítáte opravdu na jedné ruce břízy, tak to bude hodně. Až potom někde tamhle dál, směrem k těm našim kamenným oltářům, tak tam byste nějaké břízy určitě našli. Ale tady v tomhletom okolí, tady už žádnou břízu neuvidíte. A to by bylo fajn, jako právě, že to nás tehdy dost brzdilo. Já si pamatuju, že jsem musel kvůli břízám lítat strašně daleko a v té době jsem neměl ještě ani dobrý armor na to, abych lítal někde po planinách, takže tam to bylo poměrně nebezpečné sekat a dost mě to omezovalo, takže tenhle ten update bych uvítal, to by bylo super. A co se týče černého lesa, tak tam třeba můžete po tom updateu najít obří úplně monstrózní rubiska, jo, tak jak vidíte tady, prostě posekanou úplně hromadu dřev, tak v tom Black Forestu můžete objevit něco podobného, aniž by někdo něco takového vytvářel. Uvidíte tam úplně mraky právě
pařezu, takže prostě rubisko, no, normálně klasický rubisko. A to jsou prostě věci, které tady se bavíme jenom o 2 biomech, ale tady to bude mít spjatost právě i s bažinama, s planinama, jo, s horama, všechno bude mít určitě ten update bude mít i přínos právě pro tyhle ty biomy, takže jako jo, trápí mě to, že měl bych začít od začátku, ale zkusíme to teda zahrát, ten update, s tímhletím světem, co máme a uvidíme, co nám to přinese, co nám to pokazí, co nám to nedá a tak dále. Co se týče toho updateu, tak budou tam nové věci, jako jsou vybušniny, jo, logicky jako v každém novém biomu, tak tam bude i nový kov, nový materiál, jo, tak jak máme prostě železo a stříbro a tady tyhle ty věci, tak v tom Deep North bude zase nový materiál, nový kov. Bude tam velice složitá věc, kterou bude muset člověk tam jakoby tunit a lepšit. Bude to takzvaná ledová kovárna. Pro tu ledovou kovárnu bude třeba nazbírat spousta itemů a vůbec to nebude jednoduchá věc. To teďka zlatý Mistlandy a zlatý Ashlandy teda, kde se sbírá ohňokov jenom tím, že si vyšplháte na nějakou skálu a krom útočníků kolem dokola, tak jako vám vlastně tam nic nehrozí, ale jakoby sbírat ten kov v tom Deep Northu bude zajímavý. Ono těch itemů je tam právě spousta, jsou tam takový jakoby takový zlata různý a je tam toho prostě hromada. Budou tam 3 sety zbroje plus mágové nebo magie, tak tam bude mít své vlastní ještě jako extra kouzla. Budou tam nové zbraně, jako jsou kuše, sekery, štíty, ale co mě zajímá hodně, a to právě doufám, že díky tomu získám, a to je moje největší otázka, jestli to získám i tady v tomhletom světě, protože tu věc bych měl už získat právě dřív, někdy v Mistlandech, a to je vystřelovací hák. Díky tomu vystřelovacímu háku se dá jako někde přitahovat prostě, nebo spouštět z nějakých výšek a tak dále. Velice zajímavá věc, možná by to ulehčilo ten pohyb právě v některých nepřístupných místech, jako jsou právě ty Mistlandy a tak dále, nebo když je třeba uzavřená věž, tak že by se dalo do té uzavřené věže tam nějakým tím vystřelovacím hákem přitáhnout, aniž byste museli stavět kolem dokola nějakou šaškárnu z nějakých těch schodů a tak dále. Takže to všechno uvidíme. Potom tam bude nový dřevo, takzvaný Timberwood. A co se týče nějakého nářadí, tak lopata na odhazování sněhu, bude tam nějaký padací most, z těch bloků, z těch ledů, tak tam bude možnost i stavět nějaké iglu. Nevím, jaký to bude mít jakoby bonus, nebo co by to mělo mít za přínos, místo toho, aby člověk postavil nějakou tady věc z kamene, tak iglu, nevím, možná bude lepší v něčem. Uvidíme. A co se týče toho updateu, tak jsou tam jako v každém jiném biomu, jsou tam dungeony. Ty dungeony jsou tam 2. Jeden je klasický, taková ta kopka, jak všude jinde, v Black Forestu se dá do dungeonu jít, jakoby nějaký takový ty komnaty a tak dále, ale bude tam i druhý dungeon, a to je Gate of Merkala. Takže velice zajímavé. V tom prvním dungeonu tam budou právě nějací elingové, jo, nějaký prostě zase nějaký mob, který tam bude velice hojně v těch dungeonech. Bude je třeba všude porážet. Ty dungeony jsou teda úplně katakomby, šílený, jakoby šíleně to tam bude propletený a dost lehko se tam člověk zamotá, takže ten, kdo má problém s tou orientací, třeba já v bažinách, když jdete do dungeonu, tak tam to bude 100krát horší. Měla by na to pomáhat nějaká lucerna a
dají se tam najít právě i ty formy na vylívání toho nového materiálu, který v tom Deep Northu bude. To je zajímavý. Co se týče toho druhého dungeonu, tak ten bude něco jak v Ashlandech, když musíte dobít pevnost, tak podle mě to bude něco takového. Nevím, jestli to bude plný nepřátel, nebo jestli se to bude muset jenom nějakým způsobem obsadit. Na to jsem ještě nekoukal. A co se týče nových zvířat a nových mobů, tak budou tam losové, budou tam tulení, bude se moc na těch losech pohybovat, dají se ochočit a dá se na nich jezdit. A potom tam bude takzvaný park, to je nějaká taková větší potvora podobná Eldrovi v druhém biomu z nějakých větví a nebo co. A potom tam bude Gammon Troll, to je takový prostě kamenný troll, který vlastně bude dávat hrozný damage, bude neskutečně silný, bude strašně těžké ho porazit a na to všechno se musíme my připravit, teda to bude velice zajímavé. Vím, že pokud ho nějak porazíte, tak on celý zkamení a zůstane na tom místě takhle v celku zkamenělej. Ono se to dá nějak porazit, ten Gammon Troll, tak aby z něho padaly i nějaký masa, ale to se dá, myslím, že nějakou jenom určitou zbraní a tak dále. My máme tady den zhruba číslo 490, tak máme tady chvilku před 500, což je super. Já jsem myslel, že do dne číslo 500 porazíme toho posledního bose, ale teď jsem se v těch Ashlandech tam docela zaseknul. Mám tam velký problém se dostat do té pevnosti tam a mám problém vůbec jakoby přežít, takže tam teďka se mi tam ani moc nechtělo a neměl jsem na to chuť, dokud nenatočíme další díl a my se nerozmyslíme, co tady teda budeme dělat dál. Tady jsem si udělal takovou malou přehlídku zbraní, dá se to všechno vzít a mám tady hlavně ty meče, sekery a ty kladiva. A my si asi během příštího dílu, kdy bude den 500, tak si uděláme tady stručnou rekapitulaci, projdeme se po celém tom našem světě tady, podíváme se, kde co máme, projdeme si všechny části, všechny portály a podíváme se, co jsme tady už za těch 500 dní dokázali. Tak, aby jsme si připomněli vlastně celou tu sérii, proč tady jsme, co tady děláme a co nás ještě teprve čeká. Takže to v příštím díle, pokud byste měli nějaký námět, potom jak pokračovat dál, tak určitě můžeme. Do 9.9. máme času dost, což nám ještě několik dílů určitě zpřístupní a určitě budu mít čas na pár dílů ještě do toho 9.9. něco natočit. Já si za kamerou ještě budu muset v planinách rozšířit tu naší bejsku, protože mě nějak dochází mouka a veškerý tady ten materiál. Musím si nazbírat spoustu věcí teďka na potky. Všechno mi už tak nějak pomaličku dochází a to z toho důvodu, že jsem tam založil tu naší palírnu. Takže my budeme chtít určitě místo tady téhleté místnosti, kdy už tady skoro vlastně nic nemáme. Všechno jsem tam přemístil i s těma potkama. Tady přemýšlím, co s tou naší prvotní bejskou budeme dělat, ale zatím to necháme takhle. Třeba se to ještě na něco hodí, na nějaký malý skládeček. A jak říkám, při díle číslo 500 bude to velice zajímavý. Projdeme si celou tady tu část našeho světa. Možná si připomeneme pár věcí, co máme udělat. Možná si připomeneme několik nedostatků, co nám chybí. Takže teďka úplně jako z hlavy nevím, co máme všechno důležitého na práci. Možná se podívám na pár dílů zpětně, co jsem vám všechno slíbil a co ne. A budeme pokračovat v této sérii. Co se týče toho
updateu, tak tam vlastně ve finále ještě spoustu věcí není zodpovězených. Nevíme, jaký nás čeká finální boss, nevíme, jakou trofej nám to dá. Co jsem slyšel, tak ta poslední trofej by se měla nějak osazovat na ty naše oltářní kameny, tam přesně doprostřed na ten kulatý kámen, kde my vlastně dopadneme, tak tam by se měla dát nějaká finální trofej, ale teď nevím, jestli finální trofej jako ukončení hry, anebo finální trofej posledního biomu, to se ještě uvidí. Takže nevíme, jak vlastně konec ještě vypadá v tom Deep North. To si zjistíme. A ještě jsem zapomněl, co se týče inventáře. Tady vidíme, že inventář je tady poměrně dost jako na štíru, je to blbý. Ale vývojáři nějak slíbili rozšíření inventáře. To je další věc, která je pro mě nezodpovězená, protože ten rozšířit inventář už se bude moct dát díky tomu, že porazíme během hry nějakýho bose. Tím se nám otevře nějaký klíč nebo dostaneme nějaký nový předmět, který by nám měl rozšířit ten inventář. A otázka pro mě je, jestli toho budeme moct docílit v tomhletom dosavadním světě, a nebo jestli budeme muset opravdu založit celý nový svět, tak aby my jsme si zpřístupnili nějaký širší inventář a tak dále. Takže to všechno v otázkách. Každopádně určitě tu sérii budeme natáčet do 9.9. dále. A mám tady už za kamerou spoustu věcí připravených pro vás. A to, že jsem plul docela daleko a dostal jsem se i do částí, kde jsme spolu ještě nebyli. Zatím jsem tam nedělal žádný velký věci, ale jak vidíte, dostal jsem se sem na další ostrov, kde je doutnající hrobka a uzavřená věž. Na těchto místech jsem už to tam proběhl, jak to tam vypadá. Takže bychom se tam po díle číslo 49, třeba 50. díle, bychom se tam mohli podívat a mohli bychom se tam trošku zafajtit a udělat ten 50. díl trošku zajímavý. Já se na něho malinko připravím a pak se tam vydáme společně lodí. Já už jsem si tam teda portál pro jistotu postavil, ale není důvod se tam nějak hnát, protože mám v plánu prozkoumat celou tuhletu část tady a proto bych chtěl tady z našeho klasického obydlí to tady nějak odstartovat a proplout to tady směrem sem a prolézt celou tady tuhletu část, kde my jsme ještě vlastně vůbec nebyli, takže bychom si to tady propluli takhle lodí a udělali si nějaký delší díl, včetně těch fightů a tak dále, takže ten 50. díl by mohl být trošku zajímavý v tom, že by to mohlo být akční od začátku až do konce, že bychom si natočili třeba hodinu a čtvrt díl a tam bychom jenom fajtili a vydávali se vstříc novému dobrodružství. Tak jo, snad se vám tento díl líbil po dlouhé době, snad jsem vám řekl ohledně updateu, který nás čeká v září úplně všechno. Já se na ten update hrozně těším, jsem zvědavý, co nás všechno čeká a nemine. A do té doby si budeme dělat tady nějaký drobný úpravy, objevovačky a postupně můžeme v Ashlandech se probojovávat hlouběji a hlouběji, dál a dál. Ale nemusíme to hnat nějak na sílu, stačí, když se tam vždycky na pár minut každý díl podíváme a něco si tam nalutíme. Do té pevnosti se dostat nebude moc jednoduché, takže bych ještě počkal, až si tam udělám nějaký opěrný části a opěrný body, protože zatím to mám k té bejsce docela daleko a je to tam velice pracné se tam dostat, aniž bych nezemřel. Takže máme toho před sebou spoustu,
jak od září, tak do září, takže pokud budete mít nějaké nápady nebo nějaké přání, jak v té sérii postupovat postupně, klidně dejte vědět, můžeme to udělat po pořadě, jak budete chtít. Do té doby mějte se a já se jdu připravovat na další díly a jdu si nazbírat nějaký potky. Ahoj.